Takže zdar borci, tady Dube a Petros. Čus! A dneska zdravíme u hry Happy Wheels. A můžeme na to jít. Dneska to teda budou hry tady odsaď z toho Play. A první bychom si mohli dát BMX Park, protože je to docela sranda. Dáme. Tak jedem. Mohl bys to dát to zvukem, tady už je to. Se zvukem to dávat nebudu, protože jsme zkoušeli a to nás úplně přeřvalo. Protože to řvalo úplně jak hyena. Jen. Vidíš, vím, že se to dá stěšit v nastavení, ale nechci. Každý máme teda 3 pokusy. Já teda už teď jenom 2, protože už jsem teď jeden odprásknul. Ale to je jedno. Takže teď pojedeme každý 3krát teda. Takže já už jedu po druhý. Pojď to dáš. A jak už jsme teda říkali, chceme z toho udělat sérii. Wow, synku. Co to je, ty vole? Jo, chceme teda z toho udělat, sakra. Chceme z toho udělat sérii. A ta série bychom vydávali tak 1 videjko denně. Nebo 2, uvidíme, jak to bude stíhat. No 1 bychom chtěli udělat. To bylo takový pravidelný vydávání, 1 video denně. Tak jo. A nebude to každý den jakože z Happy Wheels prostě. Bude vycházet 1 video denně, to bude zároveň taková informačka. Protože v minulém videu jsem řekl, že jsme nějaké informace říkali v informace, kterou jsme nakonec nevydali, protože se nám nevylíbila. Tak jsme prostě na to kašlali a řekneme vám to teď konc. No tak co jsme vám mohli říct, bude vycházet 1 video denně, z toho Happy Wheels bude série. Pak budou další hry, které tam máme tam Amnézii, Goat Simulator, co tam ještě je? Máme tam... No prostě hodně her. Prostě, no to bych vám když tak mohl ukázat nakonec, kolik to máme her, ale to asi nebude nutné. Just do it! Okej, synku, ser mě, spěcháš prostě do školy, já ti tam hodím busem, ty když nemám bus, mám kolo. Jeď. Jeď. No. Emil, jeď. Prostě před chvilkou jsme natáčeli 1 díl, ale měli jsme málo místa na disku, tak jsem tam udělal 11,5 giga volno. A teď můžeme natáčet, protože my jsme asi tak u konce natáčení, pak se nám to vyplo a prostě nám to napsalo, že máme málo místa na disku. No. Jo, jeď. Já ji šlapej do toho. Takže jako, já když tak zesílím ten zvuk v programu, stříháme teda přes Camtasia Studio 8. A máme to kreklít, to Camtasia Studio 8, protože jinak bychom mohli natáčet a stříhat max 30 dní. Teď nové. Jo, okay. A hoď tam už, nebo ten. Tak jo, takže tam hoď Speed Bridge. Ne, já bych tam dal tuto, protože to je docela dobrá mapa, to už jsme zkoušeli. Pokémon. Jo, to je dobrá. Okay. Moje motorka. OK, takže půjdu ještě jednou. Choose you, bitches! Bacha, ale pokeball. Musíš ho strčit to. Fuj. Jedem, kunda. Ten mi provětral držku. Jo, držku. Jo, jinak, co jsme říkali v minulém díle. Bude teďkon spouť, tak bychom chtěli natočit nějaký vlog, ale nemáme kameru. Jako já tady jednu mám, jo, ale to je taková nějaká dětská, prostě úplně na hovno. Já vám ji klidně ukážu, moment, teďkon bude hrát Dube. Jo, počkejte, pan mistr to za chvilku tady ukáže. Takže mám ji tady. Bracha mi ji zničil, protože to mám takhle. A jinak normálně jako natáčí to dobře, ale potřebuji na to tadyhle ty baterky. Moment, já vám to hned ukážu. Potřebuju na to tyhle baterky. Ta kamera je docela rychle vybíjí, ale já myslím, že něco natočím. Že jo, Dube? Jestli jsme mohli natočit. No, uvidíme. Takže něco jsme mohli natočit jako... Takhle to vypadá, moment.
takhle. Choose yourself. Takže jako něco určitě natočíme, jo, s tou kamerou. Protože koupíme baterky, já řeknu ještě babi, aby mi koupila baterky. Babušiny dobrů. No, protože babi mi koupí nějaký baterky, jo, já jí to řeknu, aby mi koupila. A prostě, aby se mohl natáčet a něco z toho natočíme. Já si pizdu. A bude sranda, zaručujem. Jo. Já se akorát tak moc podívám na tu kameru, na nějaký ty karty. Yes, nice. Grab. To nezvedneš. To je moc těžká, ale. Už vypad. Už vypad. Nevadí, jdeme. Ještě jednou jdu. Žit. Ježíš, jak. Bacha. Ty nám profoukli díška. To. A fuj. Musíš, no jasně. Bacha, zvedni tu na. Kámo, ten tam vystřelil. Ukáži tě. Jo. Fuj. Ty vnitřnosti tam. Jo no. A co tě to zabilo? Co mě to poslední tady, co bylo tohle, mám za to. Tady? Jo, tady jsem se zasek vlastně. Ale uřízla se mi nějak hlava zázračí, nevím. Co to je, ty vole? Co to udělá? Too old, piče, nevidím. Not want. Nevím. Já budu opatrný. Finál. OK, máš jet. Bude pastička, ne? Jo, fajně. Psychik. Já bych řekl, že tam nemáš. Jo. Hej, ale já furt jedu. Jo. No. Jo, hej, já furt jedu. Já furt jedu. No tak Koldína, jo. Skoro jsme to dali. Já mám ještě jednu tam nahoře. Tu bych taky chtěl ukázat. Tuta. To je dobrá, to jsme zkoušeli, že jo? Já dám ještě. A dobré. Já budu pokaždý začínat. Okay, my boys. Jaký my boys? Edward. Trochu si zlomil nohu a tomu dětkovi si přejel hlavu, ale jedno. Řeď mu kaula. To je tulák. Tulokáro to je vlastně. Jedu, brm. Došlápneš. Mám. Touchdown. Je to mapa v celku lehká. Hej bo. On mi zlomil ruku. Ne, ty jsi mu... Ne. Jo, to bys zlomil ruku. Ne. Já jemu. Já ji tam mám akorát zaseklou. Třeba jo. Nemá nohy. Šurin. Já nemám nohy. Už nemá, no, to říkám. Šulky. Si to projel. Ten anál. Srčte kolik do análu. Anální kolik do análu. Každý máme anál. To je prdel. Nebo se pletu? Jo, pleteš se velice špatně. Ne, asi ty vole, co by to mělo být? Dej na to... Jeď! To je koko. Ještě jednou, jo? Nebo ještě dvakrát. Ty vole, ty si dodáváš. Že jo. Madonna mia, ty vole, mi to dává. Madonna pič. Ježišmarja, jeho nožička, to je prdela. No. Jo, jinak máme ten nový Goat Simulator, ten Waste of Space. Tak jako taky chceme natočit, jako jo. Ale až zítra, to si musíte počkat další. Ano, protože my to budeme natáčet dneska, ale vydáme to až. To je jedno, ale dočkají se toho až zítra. Jo, až zítra z toho dočkáte a teďka wow. Protože dneska bude Happy Wheels. Jo, chceme vydávat teda to jedno videjko denně. Jak jsme říkali.
asi 2krát nebo 3krát. Jo. Bam. No, propíchnutý skrz na skrz, ten debil. Jak ti to docela dávám. No. Hej, moje noha! Moje noha! Ještě jeden pokus mám. To je To fakt... jsou faily, vole, vidíte to? To jsou normální faily. No, Mám ještě jeden pokus, protože tu toho se nemělo stát. Ale mělo. Kdyby se mi to stalo znova. Zabij synka. Nevidím. Just for do it. Jo, a jinak máme i CSGO, takže to taky chceme natočit. Ale to časem. Oh. Do píče! Jeď, tak dívej musíš, že chápeš to, ne? Chápeš to? Kouvnu. Kouvnu, jeď. Už jedu. Přejď to Šusti debila. se. Nějaké místo pro mě, ne? Král Karel s Buškem z Vilhartic si zasedli spolu k dubovému stolu. Co kurva mě urážíš? A přes díku dubek se komě kendy, vole. Ču. To je jedno. No tak jo, no. Mrní to sem. Dost to fail, ne, už to vidím. To fakt čurák, vole. Teď jdeš ty 3krát. Ten chytá rage, vidíte ho. Chytá rajče. Jo, víš, já jsem se chtěl podívat na tuto. No, já to mám Ale tady přeskočit. mám asi málo baterky, takže jo. Se to pokochej, já jdu hrát. Kývni. Musím si koupit baterky. Oh yeah. Moment, já zajdu k dětkovi, ten tu určitě bude mít. Moc kradeš. Strako, jak nás zasreme. Urveď! No. Jaj, more. Jo, nechceš mu ty vole... Čurák. Jedem, muhní babo, nevidím, neslyším. No, jako vidíte to, jo, ty mě pod tu zubej kolečka, vole, vypatlaný. Čistě, bol, jedem. Okay, my boy. Let's do it. Let's. Bum. Tak. Já. Já už jsem tady mám nervy. Dáme šu. Zkus. Tady je třeba. Kámo, právě jsem našel nějaký starý foťák, vole. Já právě jsem našel nějaký starý foťák, ještě vám to ukážu, vole. To je nějaký takovýhle, vole. To ještě po komoušu. Ty vole, co to je? Čus To si je ty. radio, ne, vole? Rádio, vole, Evropa 2, pičo. Kam to je fakt asi rádio. Ale dřív to byla kamera, to vole. Vidíte to, Jo, budu? hej, kamo, to je rádio, vole. Pojď. Nebo já ti nepřejdu. Ty vole, můžu poslouchat. Tom a Jerry jdou. No, Tak ti to teda vrátím, no. čem o můj leg. Čekaj, já si vezmu jinýho šulibra kávočku na chvilku. Jemem si třeba. No, načítej, no sláva. Promiň. Jeď. Teď ti upadneš. Ne, do piče. Jsou šumíny. Nevidím, uhni. Yes! Vole. Ty gymnasta, ty vole, tak nebo to je. Co to bylo? No, teď tam zpátečku.
Vidíte to, jaký pštrosatá pštrosice, vole, tady je, moc to je. Vidí? Nevidím. OK. Ne! Ty vole! Já bych řekl, že už to nepojede. Tak asi nic, ale ještě jsem dostal jeden nápad. Ale já bych řekl, že to A my nepojede. máme foťák, takže přes ten bych to mohl natáčet. Co ty na to? Jo. Mohli tady ještě zavřít. Ona neřvi tam. Co to je? Jeď! No, tady tím šitem se tady fakt nedá jezdit. Ale UFO, ty vole. OK. Jeď. Do píči. No, tak to je hezký. Tak jo, takže jdeme na další mapku, zkusíme třeba Office. Tak jsem tady. Jo, taká klávesnica tady. Co to je, ty Já jsem vole? nějaký bonbon jsem tam našel, ještě nějaký Renny. Co taky? Ne. Nejsi do trumpety a mě nebudu. Tak, za chvilku si dám i já. To jsou fakt nějaký hustý. OK. Tak se to otevírá, ale. Děkuju, zabil jsem si ruce. A já čurák. Cože? To nedává smysl. To jsem neřekl, jsem řekl ty! No právě. Vojek spadni už. Jo! Nice. A co? Je to Jsem to udělal. OK, teď jedeš poslední puty a pak už to končíme. OK. Tak, Co bonbon? ale mi jeden za mě. Kož tu saračku. Piči. Bacha, vašu si No, se. sorry. Ty vole. To je asi piči, co? Asi jo. Já jdu ještě jednou. Jo, aha, takže máš ten navlák. Ty vole. Ten mě vyhodil. Ty kokos. To mi nemůžeš radit. No. Ale jsem v prdeli. Spadneš do dužiny. Tak jo? Já žiju. Už ještě fakt to. No fakt? Hej, co to je? Fakt. To je Jdeme na- zračku. Tak jo. A už to ukončíme. Tak jo lidi. Takže- jste se dívali. Zdar lidi, tohle by byl konec a těšte se na další díl, Zatím zdarec.